Abych se přiznal, tohle auto jsem původně vůbec nechtěl točit do testu. Škodovka mi ho půjčila, abych se měl jak dostat do Zlína na Barum Rally, proto taky ty nápisy na dveřích. Ale když už ho tu mám, vždyť Škoda Octavia přeci zajímá spousty lidí a tohle je navíc její momentálně vůbec nejsilnější verze RS245. Nový silnější model přišel celkem pochopitelně zároveň s faceliftem třetí generace. Tak co, už jste si na ta rozdělená přední světla docela zvykli, že ano? Jasně, spousta lidí mi napíše, že ne, že je to hnus, ale ti by mi něco podobného u Škodovky psali tak jako tak. A faktem zůstává, že prodeje, pokud vím, nijak neklesly. Osobně už mi ta nová příď vůbec na Škodovce nepřijde zvláštní a ve verzi RS se mi také díky agresivnějšímu nárazníku můžu říct i docela líbí. Také bez mučení přiznávám, že v téhle kategorii rychlých aut mám raději kombíky. Jsou trochu trhlé, ale přitom dávají dokonalý smysl. Ale k tomu se ještě dostaneme. Designově není asi o čem mluvit. Prostě je to faceliftovaná Octavia a červená barva jí docela sluší. Zmínku si ale zaslouží kola. Jistě jsou náchylná k poškození o nejbližší obrubník, ale jejich chytrý design je opticky ještě zvětšuje a to jsou to už tak devatenáctky. Líbí se mi. Na místě je také zamyšlení nad existencí Octavia RS jako takové. Ona totiž moc nedává smysl, minimálně z hlediska koncernu. Od sportovněji zaměřených modelů je tu Seat na levnějším konci a modely GTI a R na konci dražším. Škodovka pravděpodobně musela použít veškeré svoje páky, aby tenhle model vůbec vzniknul a mohl pokračovat do dalších generací. Jedním z možných důvodů, proč Volkswagen vznik škodováckého RS-a povolil, může být i fakt, že to vlastně nikdy skutečné RS-o nebylo. Marketing se nám sice od začátku snaží vnutit, že Octavia RS je takový větší, praktičtější Golf GTI, ale nikdy to nebyla pravda. Octavia RS prostě nemá natolik sportovní ambice, je to jenom rychlejší Škoda Octavia, což ale vůbec není špatně. Jenom se zkrátka nebavíme o praktičtějším hot hatchi. Opět, dobře vím, že spousta lidí se mnou bude přijít a bude mi možná i nadávat, ale prostě ne. Zábavu jako v Golfu GTI jste v Octavii RS nikdy tak úplně zažít nemohli. A právě proto mám raději verzi kombi. Ani liftback není žádný velký sporták, je to prostě jen hodně rychlá a dobře vybavená Octavia, takže proč rovnou nevyužít její nejsilnější kartu, praktičnost? Nejsem z těch, kdo by vozili vzduch, ale praktická auta mám rád a velké věci převážím ob týden. Octavia si na prostor a praktičnost skutečně stěžovat nemůže, se dvěma výjimkami. Sedáky zadních míst jsou poněkud krátké a pokud máte auto se střešním oknem, místa nad přední sedačkou není na rozdávání. Obojí se sice týká jen velmi vysokých lidí, ale zavírat oči nad tím nelze. Výbava testovaného kusu je pochopitelně velmi vysoká, včetně nejlepšího infotainment systému, který umí i ovládání gesty a nemá klasický ovladač hlasitosti. Člověk si prostě musí zvyknout na ovládání na volantu. Pochvalu si naopak zaslouží podpůrné systémy, jako je držení v jízdním pruhu a adaptivní tempomat. Jsou naladěné ukázkově a na dalších cestách vás ušetří únavy. To všechno ale umí i běžné oktávky, které se netváří, že chtějí závodit. Nejsou tedy ty spoilery a rychlé značky trochu zbytečné? Jenže pozor, po faceliftová verze RS245 má ve skutečnosti s Golfem GTI společného daleko víc, než měla jakákoliv předchozí rychlá oktávka. Kromě posíleného motoru, který se narodil původně pro Golf GTI Performance, má i jeho aktivní přední diferenciál. Znamená to tedy, že konečně jezdí stejně zábavně? To se dozvíte už za chvíli. Patnáct koní navíc se nemusí zdát jako moc, ale i tak to může stačit, aby se z rychlého auta stalo auto zábavné. Nutno ale říct, že od ověřeného čtyřválcového 2-litru se žádných velkých emocí nedočkáte. Táhne silně, ve středních otáčkách má znatelně víc vervy, neboli točivého momentu, než klasická 230-koňová verze, ale jeho zvuk není prostě nijak zvlášť zajímavý. A přestože jsem už potkal pár lidí, kteří si ten uměle vytvořený pseudosportovní zvuk pochvalují, já osobně jsem
nevýslovně rád, že když si zvolíte režim individuál, tak si můžete zvuk motoru vypnout, tu vibrační jednotku na desce nebo na stěně mezi motorem a interiérem si můžete vypnout, i když máte motor ve sportovním režimu. Díky, díky, díky. Řízení je ostřejší a aktivní diferenciál v některých utáhlejších zatáčkách tak trochu popírá fyziku. Vnější kolo začne kvílet, ale auto nedotáčivému smyku odolává překvapivě dlouho. Jasně, nebavíme se o monstrech typu Focusu RS nebo Subaru STI, ale příď vozu drží líp, než byste čekali i od nejrychlejší verze Škodovky. Není přehnaně citlivá a žiletkově přesná, ale to by jí ani neslušilo. Jde ale pečlivě zařízením, pomocí elektromechanického posilovače vytváří sice trochu umělou, ale přece jen zpětnou vazbu a řidiči dodává na klidu a jistotě. No fakt, netuším, jakého démona v Boleslavě vyvolali, aby se jim to povedlo, ale teď ty tlumiče fungují přesně tak, jak mají. A vím to dobře, protože s tímhle autem jsem přes víkend za 3 dny najel přes 800 km po celých Čechách a Moravě. Vyzkoušel jsem děravou D1, překvapivě hladké okresky Zlínského kraje, ale i menší a děravější silničky. A 3. den v 9:30 večer jsem z auta vystoupil unavený, ale nikoliv rozlámaný. Sportovní režim tlumičů auto ještě víc přitvrdí, což se může hodit na okruhu hladkém, když si chcete fakt zablbnout. Ale na běžné silnici rozumný člověk stráví naprostou většinu času v režimu komfort. Je docela vtipné, že jak Octavia RS ve skutečnosti jezdí, ovlivní každý jednotlivý zákazník tím, zda si připlatí anebo nepřiplatí za adaptivní tlumiče DCC. Já to celkem doporučuju, protože pokud chcete jezdit rychle a zároveň auto používat na delších cestách, dvojí osobnost se vám bude hodit. Nutno ale dodat, že i v komfortním režimu po pár metrech jasně ucítíte, že RS 245 je níž k zemi a tuší než obyčejná oktávka. Ani v nejměkčím nastavení se v zatáčkách prakticky vůbec nenaklání a přesto je pohodlnější, než byla minulá verze RS. Takže ano, tahle oktávka je pocitově rychlejší, přesnější, lépe v zatáčkách drží a je zábavnější. Ne v tom smyslu, že byste si ji mohli třeba v zatáčce řídit plynem, to ne. Zadek je pořád stejně přikovaný k asfaltu, jako vždycky byl, ani se nehne. Ale pokud RS 245 opravdu chytíte pod krkem, tak je to svým způsobem zábava. A není to jen v těch pár koních a newtonmetrech navíc. Celkové mírné přeladění auta se prostě povedlo a z Octavia RS je konečně nejen praktické a velmi rychlé, ale i trochu zábavné řidičské auto. Kdo se bude chtít za volantem opravdu nefalšovaně bavit, tak si koupí Focus ST. Ale jako víceúčelové, rodinné auto funguje Octavia RS nejlíp, jak mohla.